Ahoj. Ahoj, slyšíte mě zádu? Super. Já jsem Tomáš, já jsem kluk z e-shopu z tohohle plakátu. Moc děkuju, že jste přišli na moji přednášku. Děkuju především těm, kteří pro moji přednášku hlasovali. Takový krásný výsledek jsem opravdu nečekal. A zvolil jsem si téma time management. Zvolil jsem si pro vás téma time management, zkrátka efektivní organizaci času, abyste byli produktivní. Tak. Začátkem roku jsem si říkal, o čem bych vám tady na Barcampu mohl přednášet, a napadla mě hned dvě témata. Vedení lidí a time management, a vzhledem k tomu, že Kolda po mně bude přednášet o fuck-upech při vedení lidí, tak volba byla jasná. Dobrý time management vám zajistí efektivní využití času, dostatek volného času a hlavně, že jste úspěšní a produktivní. Čas pro mě osobně, a myslím si, že asi pro vás všechny, co tu sedíte, je tou nejcennější komoditou a proto je třeba s ním hezky zacházet. A time management jako takovej vnímám především jako prostředek, jako prostředek dosažení nějakých cílů. Čau, Alexi. Každý máme nějaký cíle a je strašně důležité si ty cíle stanovit. Někdo chce mít soukromý tryskáč, jiný sbírku motýlů. Někomu stačí, když je finančně nezávislý a má čas na dovolenou. Pro mě osobně moje vlastní cíle jsou být úspěšný v e-commerce a mít dostatek času pro rodinu. Takže. Před 10 lety, někdy zhruba v roce 2008, jsme s bráchou začali podnikat v e-commerce a velice záhy, většinou kolem vánoční sezóny nebo když se blížil termín odevzdání daňového přiznání, jsme začínali jako pocitovat, že trochu nestíháme, a tak jsme si říkali, sakra, asi máme nějaký špatný time management. A začal jsem s tím něco dělat. Taková ta klasická nestíhačka. Přitom, když trávíte dlouhý noci v kanclu, tak jsem objevil velkýho nepřítele produktivity. Znáte tady někdo solitér? Jo, tak to je on, jo. Typický úžasný příklad prokrastinace. To asi všichni víte, co znamená. Zkrátka, když se věnujete všemu jinému, než tomu, čemu byste měli. No a dalším takovým příkladem prokrastinace, podle mýho názoru, je perfekcionismus. Spousta lidí jsou puntičkáři a i já, furt něco se snažíte ladit, ale to je prostě nesmysl. Jo. Je třeba udělat tu hlavní věc, protože všechno ostatní už nepřináší produktivitu. No a posledním takovým nepřítelem, který jsem v průběhu času odhalil, je multitasking. No a to je, když prostě děláte 100 věcí a nejste schopni nic dokončit, pak vás to frustruje a nejsou žádné výsledky. No. A právě proto jsem si postupem času vybudoval sadu takových návyků a nástrojů, které mi pomáhají s těmito nepřáteli produktivity bojovat. Schválně. Kdo z vás dnes ráno snídal tu největší a nejošklivější žábu, kterou máte v rybníku? Nikdo? Ani Bára? Tak asi máte všichni problém s time managementem. Dobrý návyky jsou základem k dobrému time managementu a produktivní práci. A především vám šetří čas. Mezi hlavní návyk je rozhodování o tom, které úkoly budete dělat a v jakém pořadí, a jestli vůbec je budete dělat. Já osobně používám Eisenhowerovu tabulku, Eisenhowerovu rozhodovací tabulku. Ta dělí úkoly do 4 kvadrantů podle důležitosti a podle priority, respektive urgentnosti. Tady musím říct, že tu důležitost já vnímám s ohledem na biznisovou důležitost, to znamená úspěch. Jo, takže jsou věci, které jsou důležité, třeba odevzdat to daňové přiznání, ale biznisově vám to ničemu nepomůže. Úkoly v prvním kvadrantu, to jsou ty nejdůležitější a
nejurgentnější je třeba udělat. Je třeba je udělat hned, protože to je ta věc, která vám přinese kýžený úspěch. Úkoly, které jsou v druhém kvadrantu, to znamená ty méně urgentní, ale přesto pro biznis důležité, já osobně odkládám. Plánuju si je, dám je do kalendáře a odkládám je na tu nejzazší možnou chvíli, kdy se mi z tohohle kvadrantu přesunou zase sem a začnou být urgentní. A v tu chvíli má smysl udělat. Pak přicházejí na řadu ty úkoly, které jsou sice urgentní, ale ne tak důležitý. Jo, to je to daňový přiznání. Výkazy pro Český statistický úřad. Vy to prostě musíte udělat, oni to vás chtějí. Ale biznisově vám to nic nedá. Naopak, zabíjí to tu tvořivost ve vás. A tyhle věci, hned tak je to možný, se snažte nadelegovat. Buď na někoho z kolegů, nebo nejlépe ještě externě. No a pak nás zbývá poslední kvadrant, a to jsou úkoly, které nejsou pro biznis důležité a nejsou ani urgentní. A tyhle věci pro Boha nikdy nedělejte. Ty prostě vemte a zahoďte. Já se pak k tomu dostanu ještě v nástrojích, který používám, tak vám ukážu, jak s nima zacházím ve svém kalendáři. Tak, tady se vrátíme zpátky k těm rozhodovacím návykům. Druhým ještě velice důležitým návykem, který používám, je MVP z anglického Minimum Viable Product. Asi to všichni znáte v projektovém řízení, já předpokládám, výváři to znají. A ten mi pomáhá rozhodovat ne, jakou věc budu dělat, s jakou prioritou, ale v jakém rozsahu. Tahle poučka říká, že udělejte věc jenom do té nezbytné míry, aby byla biznisově funkční. Jo? Všechno ostatní je navíc, protože stejně nevíte, jestli to bude fungovat. Takže nahodíte nějaký nový update, nahodíte nějaký nový software, počkáte, dostanete feedback a pak teprve můžete vylepšovat. Ty brďá řízení. Ne, to ještě brzy. Tak a teď se dostáváme k té žábě. Pravidlo směs žábu popsal už Mark Twain a ten říkal, je-li vaší prací sníst žábu, udělejte to hned ráno. A je-li vaší prací sníst dvě žáby, snězte jako první tu větší. Asi jste pochopili, že tou žábu je tady myšlený ten úkol, který vás prostě nebaví. Nemáte žádnou motivaci ho dělat, ale z nějakého důvodu tou tabulkou, Eisenhowerovou tabulkou prostě propad a je biznisově důležitý. Tak. No a s tímhle pravidlem se právě váže pravidlo 5 vteřin. To je fakt důležité, když se vám něco nechce dělat. Jo. To říká, že se máte nejdřív zhluboka nadechnout, zhluboka vydechnout, napočítat do 5 vteřin a pak to prostě udělat. Jo, fakt to funguje, zní to jako blbost, ale opravdu to funguje. Protože když tyhle blbý úkoly neuděláte hned ráno, tak vás celý den frustrujou a vy se tím krásně prokrastinujete tím solitérem a Counter-Strikem a Facebookem až prostě do večera, kdy stejně nakonec musíte udělat, pokud chcete, abyste byli v biznisu úspěšní. Tak to bylo MVPčko, ne, to byla žába. Pravidlo 5 vteřin. A pravidlo 2 minut, to je ještě takový poslední, který bych vám chtěl říct, z těch pravidel rozhodovacích, to popisuje David Allen v knize Getting Things Done, kterou vám ještě budu následně doporučovat. A ten říká, že pokud vám napadne nějaký úkol a jeho realizaci jste schopni zvládnout do 2 minut, tak ho nemáte nikam zapisovat, nikam plánovat, nikomu delegovat. Ale prostě ho rovnou udělat, protože všechno ostatní zabere mnohem víc času. Pic. Tak, dalším důležitým time managementovým návykem je zábava. Jo. Předpokladám k tomu, aspoň mým předpokladem tomu, abych byl šťastný a úspěšný, je to, že mě moje práce baví. Jo? Že mě práce naplňuje. A abych vám to řekl upřímně, moje práce je pro mě vášeň. Moje práce je mi milenkou. A teď si vemte, že jste prostě 12, 14, 16 hodin s milenkou. To vás prostě unaví. Jo? Může se stát, že vás to i pomrzí. Takže je třeba napánovat si volný čas, odpočívat.
Mně osobně se neosvědčilo psát si do kalendáře, hele, ve 4 skončíš a jdeš domů. Já prostě člověk tam sedí, teďko pořád něco pracuje a aha, ale už je večer. To je špatný. Takže já si osobně plánuju i volný čas a v pondělí třeba mám na plánu francouzštinu, že ve středu chodím cvičit a takový drobnosti, protože vy někomu řeknete, že někde budete a musíte to zkrátka dodržet. A tím se mi daří v té práci netrávit tak strašně moc času. No. Dobrý, dostáváme se ke komunikaci. To je další strašně důležitý návyk. Ani ne ta komunikace, jako efektivní komunikace. Efektivní komunikace. K tomu potřebujete notnou dávku asertivity a rychlosti. Tu asertivitu vztahuju k tomu, že během týdne mám spoustu telefonátů, spoustu e-mailů. Každý se chce sejít, chce si se mnou každý obchodňák domluvit schůzku, ale takový plný čas zkrátka není efektivní. Čili musíte se naučit ty lidi asertivně odmítat. To znamená tak jakože slušně, protože si nechcete zavřít nějakou biznesovou příležitost do budoucna. Ono, byste se divili, kolik mých obchodních partnerů má zálibu, větší zálibu v tom si povídat, než dělat tu samotnou činnost. Jo? Takže je třeba jako slušně ty lidi slušně umět jako rychle odmítnout. No. Co se týká rychlosti, nikdo z vás asi není rád, když čeká na odpověď e-mailu celý měsíc. Obzvlášť jsem se s tím setkával třeba na akademické půdě. A je třeba ty lidi, kteří s vámi komunikují, nefrustrovat. Jo. Já osobně používám pravidlo zero inboxu, to znamená, do konce každého týdne se snažím všechny maily vypořádat. Jo. Teďko jsem se třeba připravoval na barkem, teď mi to asi 25 visí, ale jindy se mi to daří. No a k té rychlosti komunikace, to jsem spíš mluvil o obchodních partnerech. Ale pokud spolupracujete v týmu s nějakými lidmi, na kterých vám záleží a ta koordinace zkrátka vede k nějakému vašemu společnému cíli, tak jim je třeba vždycky dá prioritu. Jo? Lidem z vašeho týmu vždycky musí dát prioritu. Ono, když už jich pak je víc, tak není reálný všem odpovědět do 30 vteřin. Ale aspoň si stanovit nějaké pravidlo, aby zkrátka tu odpověď dostali rychle. Já osobně odpovídám na požadavky z firmy, se snažím ten samý den. Jo, počku, když mi napíše večer, tak většinou se dočkáš ráno, teda, jo, ale vždycky do jednoho dne. Tak to bychom měli rychlost a dostáváme se k nějakým dalším návykům, které jsem tak hodil pod sebe. Co se týká delegace, jo, to je strašně důležitý, to je strašně velký obsáhlý téma, ale ve stručnosti, pokud máte v kalendáři nějakou činnost, jakoukoliv činnost, kterou můžete nadelegovat, nebo nedej bože, jí má v popisu práce nějaký kolega, nikdy ji nedělejte. Vždycky za ním přijdete a s úsměvem mu ji předejte. Ať se můžete věnovat vašim úkolům, tomu, v čem jste produktivní. Deadliny. Deadline to je skvělý nástroj, který slouží k tomu, abyste ty věci jako dokončovali. Většinou i ty největší prokrastinátoři zvládnou v rámci toho deadlineu nějakou věc jako dodělat. Blbý je, když ty deadliny jsou externí, když se to stanovujete sami. Když vám je stanoví škola, odezdej seminárku, nebo je vám stanoví státní správa, podej to daňový přiznání, tak k tomu se jako člověk podřídí. A když se stanoví sám a nikomu o tom deadlineu neřekne, tak on v tom kalendáři dělá takhle. A takhle si ho každý týden přesunete a nic není hotovo. Já pro tenhle účel používám to, že když ten úkol souvisí s nějakým obchodním partnerem, tak si s ním domluvím schůzku, jo, která už bude, na který už budeme probírat to, že ten úkol je hotový, nebo budeme dávat nějakou další činnost. A to mě většinou donutí. Nebo když to dělám s kolegou v práci, tak mu to slíbím v nějaký době. A ono, asi každému člověku je blbý prostě přijít a říct, hele, sorry, jako nestihl jsem to, jo. Takže vlastně vás to donutí to dělat. Time wasting ještě. Time wasting aktivity jsou věci, kterým se jakoby už nedá často moc vyhnout, souvisí třeba s nějakou cestou, když někam musíte jet. Když jedete prostě do Prahy, nebo jedete někam vlakem, nebo čekáte u doktora. Tyhle aktivity já strašně nemám rád, ale je třeba je nějak využít. Takže třeba když jezdím autem, tak si najdu nějakou audioknihu a poslouchám. Nebo si vezmete do vlaku knížku, eventuálně vyřizujete e-maily.
Eventuálně, že jste e-maily. Raní ptáče, jo. Raní ptáče je pro většinu freelancerů sprostý slovo. Ale z mojí zkušenosti, když odlínu od toho, že jsou takový různý ty vědecký výzkumy, který říkají, že ráno se nejproduktivnější a nejlíp vám to pálí, tak je to jeden nespochybnitelný fakt. A to, že většina lidí a většina firem funguje od nějakých 9 do 5. A pokud přijdete do práce prostě v 5, tak už se s nikým nespojíte. Takže veškerý procesy, na kterých pracujete, se stávají těžkopádnými. Nedostáváte prostě odpovědi a podle mě můžete být těžko efektivní. Dochvilnost. Možná čekáte, že vám řeknu, že na každou schůzku vyrážím s 30-minutovým předstihem. Není tomu tak. Byť jen malá vidina toho, že bych měl někde byť i jednu minutu čekat, mě nutí zařídit se přesně opačně. Tak, posuneme se dál. Tak, máme návyky hotové, dostáváme se k nástrojům. Jo, každý používá nějaký nástroj, pro každého jsou vhodný nějaký jiný, jo, takže berte to v zásadě zase jenom to, co funguje mně. A taky jako dobrý je sledovat trendy, protože přece jenom třeba papírovým kalendářům podle mě už trochu odzvonila. Tak, mezi základní nástroje, které každý z nás asi používá, je mailový klient. O důležitosti e-mailu vám vyprávět nebudu. Já osobně používám Gmail, vyzkoušel jsem zase vícero. Gmail je úžasný v tom, že je rychlej, přehledný a dá se škálovat. Můžete celou svoji e-mailovou schránku nadelegovat na jednu nebo více osob, můžete tam přidávat různé pluginy a addony. Jo, teď, když nebavím o takových, když se nebavím o těch základních, jako jsou třeba klávesové zkratky, jo, tak to filtry, automatizace, přeposílání. Tak co se mi osvědčilo z takových těch zajímavějších, a třeba ten boomerang, ten používám na doporučení Pavla Ungra. Čekaj, nevím, jestli dneska přijede? Nevíš, Luboši? Nepřijede nakonec, no tak. U něm nikdo nevedla slova přednášku, takže si se mu sem nechtělo. Boomerang, skvělý nástroj. Boomerang je připomínač neodpovědí. Když někomu napíšete e-mail a chcete po něm reakci a napíšeš mu, hele, čau Pepo, prosím tě, můžeš mi odpovědět do 3 dnů a boomerang zaznamená, že vám do 3 dnů neodpověděl, tak vám ten mail pošle zpátky. A vy víte, hele, ten kluk se na to vykašlal. Tak to pošlete znovu a já nikdy se mi nestalo, když jsem to poslal po druhý a napsal jsem, hele, čau Pepo, boomerang mi vrátil mail, že jsi mi neodpověděl do 3 dnů. Zatím jsem vždycky dostal další odpověď. Tak, pak používám stahovač příloh a generátor mailu do PDF, to se strašně hodí, když vám chodí spoustu faktur. Jo, mraky faktur, které musíte rozstřiďovat a dávat buď k zaplacení nebo k zaúčtování. Tahle aplikace to udělá všechno za vás. Ta prostě ten mail vezme, podle odesílatele stáhne přílohu, uloží vám to do cloudu, do složky k zaplacení. A každý, kdo má aspoň trochu moderní účetní, tak ta se na ten cloud připojí a má to hned vyřízen. Jo, nemusíte stohy faktur prostě přehazovat sem a tam a všechno to funguje automaticky. No a poslední, tady měly být původně předpřipravené odpovědi, ale mně se podařilo zrovna teďko nedávno objevit nový Chrome extension, který je pojmenovaný po starořeckém gentlemanovi Gorgiasovi. A tam nejenom, že si můžete zpravovat předpřipravené odpovědi, ale napárujete si na to vlastní klávesové zkratky. Takže hodně zapnete mail, stisněte Dčko, tabulátor a je tam. Dobrý den, děkuji za informaci a hned to můžete poslat. Chodí mi každý den spousta e-mailů, na které je třeba odpovědět, jenom potvrdíte jejich přijetí. No a na každém takovém mailu třeba ušetřím 15 vteřin. To se počítá. Takže od e-mailu jdeme dál. Kalendář. Opět, používám Google kalendář a tady musím se přiznat, že jsem kromě papírového žádný jiný ani neskoušel. S Googlem jsem v zásadě spokojený. Nejenom, že je možné s eventy sdílet a zvát na ně lidi, ale prostě můžou mi i kolegové z týmu přidávat úkoly do kalendáře, takže se vám nestane, že byste něco zapomněli. A hlavně, nejdůležitější je všechno dávat do kalendáře, úplně všechno. A abyste se toho nezbláznili, abyste viděli, co je důležitý, tak já osobně používám barvičky. Používám jich asi 5, ale řeknu vám takový ten nejzajímavější. Když je ten úkol fialový,
Tak je to schůzka. Tak je to, vím, že ten event je prostě vázaný na ten konkrétní čas. Když je červený, tak vím, že je prioritní. A teď přichází ta chvíle těch šedých úkolů. To jsou ty úkoly, které já si z nějakého pohnutí, někdo mi to řekne, že by to bylo fajn, nebo mě to napadne, někde to čtu, tak já si je napíšu, pak se na ně kouknu a řeknu si, hele, oni asi nebudou důležitý. Oni asi nebudou ani urgentní, no a označím je šedivě. No a jsou tam takový, z těch jsem jako vždycky nejnadšenější z těch úkolů, protože mi nezabírají téměř vůbec žádný čas. Opakované události, narozeniny, daňový přiznání, to asi už používáme každý. A Google Asistent, toho používám taky relativně krátce. Když jedete autem a někdo vám volá, chce si s váma domluvit schůzku, nebo vás napadne něco zajímavého, tak jenom řeknete Google, ať vám napíše event a je to. Jo. A nemusíte, když mě máte volné ruce, tak jsem to myslel. Tak, úložiště dat. Každý máme dneska čím dál tím víc dat a dokumentů, ať už jsou elektronický nebo papírový, přičemž já osobně preferuji samozřejmě vždycky ty elektronický a snažím se těch pomalejch, muchlajících se a blednoucích papírů zbavit, ale ne vždycky je to možné. Takže používám úložiště dat onlineový a offlineový. Jo, nejsem proboha žádným Google ambasadorem, ale po vyzkoušení všech možných cloudů jsem se opět vrátil k tomu Google. Především proto a z jediného důvodu, že na těch šítech a na těch textových souborech může spolupracovat více lidí zároveň. Pak se dostáváme k tomu offlineu. Jo, nejsem ani žádným kartotékovým ambasadorem, ale vyzkoušel jsem všechny možný šanony, všechny možné desky a pořadače. A nakonec jsem zkoušel starého dobrýho plechového. Takový starý dobrý plechový kartotéky, do kterých prostě dáte závěsné desky, seřadíte si to hezky podle abecedy a vždycky to najdete. Jo. To je přímo z mojí kanceláře a nahoře vidíte ještě takový ten úžasný rotakart na vizitky, protože někam přijdete a všichni vám cpou ty vizitky. A teď vám je to blbý to vyhazovat, takže to vezmete pod abecedy hezky a seřadíte si do toho krásného rotakáru, do těch průhledných folií, kam už se nikdy nepodíváte. Tak, projektový systémy. No, to je totiž ono. Jo. Jsou věci, které nemá cenu zapisovat do kalendáře, protože vy nevíte, kdy je budete dělat. A pak by vás to akorát, ten kalendář by to zahlcovalo. Ale jsou důležité, abyste je udělali někdy, někdo. Děláte si seznam třeba pro zedníka, co má upravit v kanceláři, že jo? Nějaký takový drobnosti. A na to je nejlepší používat takový ty nástěnky klasický. Jo? Jenomže mým největším nepřítelem jsou papírové lepíky, který navíc po nějaký době přestávají lepit. Jo. Takže pokud se chcete tomu vyhnout tomu, že se utopíte záplavy papírových lepíků, který už nelepí, doporučuji vám Trello. Jo. Trello je jednoduchá, cloudová, asi to už všichni znáte, jednoduchá, cloudová nástěnka, kam si zapíšete podle kategorií všechny úkoly, které někdy chcete udělat, nebo jsou to úkoly třeba obsáhlý, u kterého si vytvoříte checklist a postupně to pálíte do kalendáře, ať už sobě nebo kolegům. Úžasný je, že tam zase můžete dát barvičky, jo. Přílohy a videa. No a pak jsem chtěl zmínit ještě Jiru. V zásadě to je hlavně vývojářský projektový systém. Jde napojit na Git a pro mě je zajímavé jenom v tom, že já tam ty úkoly těm lidem zadávám a funguje to fakt hezky. Akorát je teda, myslím, že Jira je teda potom už placená. Tak. No. Závěrem, ještě než skončím, bych vám chtěl doporučit nějakou literaturu k inspiraci, kterou já jsem čet. A jak už jsem hovořil o Davidu Allenovi, napsal knihu Getting Things Done. Je to fakt dobrý, fakt to doporučuji přečtení. A David tam popisuje metodu, kdy všechny nápady, všechny myšlenky, všechno, co se nám dostane do hlavy, že je třeba vzít a vyhodit někam prostě, on to psal, on začal někdy asi v roce 2001, tak on tam psal ještě jako na papír, jo. Ale myslím, že ta aktualizovaná verze už říká, hodí to všechno nějakého projektového systému, do kalendáře, nic nedržet v hlavě. A to používám asi rok a to je fakt úžasně očistný. Prostě cokoliv vás napadne, vemte a někam si to napište. Ať už do kalendáře nebo toho Trella. A pak jenom chodíte a jste v pohodě a můžete si přednášet na barcampu.
Další kniha, která mě inspirovala od Tima Ferrise, je 4-denní pracovní týden. Mám pocit, že i dneska to na to bude nějaká přednáška. A když tu knížku dočtete celou, tak zjistíte, že Tim nepracuje 4 hodiny v týdnu. Jo? Ale snaží se vám vysvětlit, že většinu věcí, které děláme, nebo které na nás někdo přehazuje, jsou úplně zbyteční, jo? A nikam vás neposunou. Takže je to takový příjemný čtení, který trošku, jako bych řekl, otevírá oči v tom, aby se člověk nezakopal v takovém tom krysném závodě. A poslední knihou, která mě inspirací už od dětství, je Malý princ. A teď jsem si ji právě zase zalistoval a dostal jsem se na kapitolu o obchodníkovi, když Malý princ vyšel k obchodníkovi. A Malý princ se ho ptá, co ten obchodník prodává. A obchodník mu říká, no prodávám patentní pilulky proti žízni, aby utěšili žízeň. Že prostě nemusíte pít a každý týden ušetříte 53 minut. A Malý princ se tak zamyslel a říkal si, co by s takovýma 53 minutama dělal. A pak došel k závěru, že by úplně v klidu a polehoučku šel ke studánce a napil se čerstvý vody. Jo. Takže to je takový oslý můstek, který mě vrací na začátek, že time management není cíl. Time management je prostě jenom prostředek, jak toho cíle dosáhnout. Tak, šoupím to dál. Počkej, to je jasně to. Takže, já vám děkuji za pozornost. Ještě než dám prostor k dotazům, pakliže nějaký budou, tak jsem dostal od Hanky pokyn, abych vyzval všechny přítomný PHP programátory, který u nás ještě nepracují, aby mu poslali životopis, pokud mají zájem. Jo, no a budu se těšit večer na party. Jsou nějaké dotazy, nebo to posuneme dál? Já mám to. Tak se ptej, Kalina. No, ty jsi řekl efektivně rychle odmítnout toho klienta tak, aby se mu zároveň neurazil. Slušně, protože ty biznesové příležitosti, oni se vrací cyklicky a s někým třeba nechcete spolupracovat, za půl roku se ukáže, že by to třeba jako chtělo, jo? A pokud ho pošlete do hajzlu, tak pak už to obvykle nejde. No jak já bych neřekl, že jde do hajzlu, a co teda řekne? No tak děkuju, v současné době nemáme zájem a já jim třeba píšu, ať se ozvou za půl roku. Jo, to je takový to, že to odložím na někdy půl roku, to je daleko, a oni pak zavolají a řeknu, ještě ne, zkus to příště. OK, nějaký další dotaz? Povídej, Ondro. Kolik stáváš? Od kolika seš tam? Jo, nejsem jako Andrej Babiš, nevstávám ve 4 hodiny 30. Hlejte se, obvykle kolem 8 hodiny začínám pracovat. Jo. A snažím se chodit domů v 5, nebo v 6. Nebo v 8, tak někdy. Ne, ale potom to se nechtěl říkat, je to přednáška na time management, že? Dobrý, tak jestli je to všechno, tak já vám děkuju a předám pak slovo asi Koldovi, který po mně přijde.